Koronavirová krize a nouzový stav se dotkly ekonomické situace celé republiky a logicky zasáhly i financování akcí ve městě Most. My dneska už sčítáme samozřejmě ty škody, které se pohybují v současné době kolem 230 milionů, o které rozpočet přišel příjmy, což je téměř čtvrtina městského rozpočtu. A proto s kolegy musíme dennodenně hledat úspory v tom aktuálním rozpočtu, tak aby jsme byli schopni financovat stávající rok. Město volí omezování investic velmi uvážlivě. Hlavním heslem je omezit zbytné výdaje a ty, které přímo ovlivňují život lidí, naopak rozhodně zachovat. My v současné době ale jsme se rozhodli, že především nechceme spořit tam, kde by se snižoval komfort našich občanů. To znamená, nechceme rušit akce typu dětská hřiště, zvelebování veřejného prostoru, rekonstrukce chodníků, komunikací a podobně. Toho se to určitě nedotkne a snažíme se šetřit v jiných kapitolách. V jakých konkrétních kapitolách se tedy úspory rozpočtových výdajů projeví a jakou ekonomickou strategii město volí? Ten propad příjmu sanujeme na jedné straně úsporami, které jsou ve více jak 130 milionů korun. Jsou tam akce, které v současné době musíme odložit, ať už některé úpravy v budově magistrátu, či na zóně Josef, či kulturní akce, které v první polovině roku nemohly proběhnout vlivem toho nouzového stavu a další věci. A 100 milionů dalších máme uspoření z minulých let, takže budeme sanovat i tento propad z těchto úspor. Město Most, které už několik let hospodaří velmi prozíravě, by tedy nákazová krize tolik zasáhnout neměla.